Pozdrav, ne? Jo. Čau lidi, jak se máte? Já vás vítám u nového South Parku. Řekni to za mě. Stick of Track. No, tak. Doufám, že se vám toto video bude líbit a že dáte hodně Teďka se dívá na televizi. lajků. No pojďme teda. Lukáš je teďka u mě, natáčíme South Park, Stick of Track. Jdeme na to. Nebudeme zdržovat nic. Já jsem mám teďka dát. No, OK. okay. Byl tady děda. Darkness falls, as the humans beg their king to save them. A noble king known only as the Grand Wizard. Pardon. A jdeme teda na Co si to. dáš, černocha? Počkej, já to slyším. Strašně řve. A dáme si... Ne. Dáme si bělocha. Jako. Co je tady dá? Jo, next. Budu mít... Budu také rozcuchané vlasy. A budu mít červené. Žádný rebel, vole. Rebel, vole. Tak, next. Židák. Židák motor. Vole, židák. Židák motorku. 32. Dáme si také toto. Bude vypadat výborně. Dáme si zelený. Jo? Jasně. Rebel, vole. Monoko. Počkej. Já jenom změním trošičku ty vlasy, jestli to jde. Jo, tady to bylo, next. Ježíš, já jsem to resekoval. Co stane? Ježišmarja. Tu vypadá jak fanače. Emo. No a teďka asi ho dáme zase na červenou. Vole, červená zlatovláska. Zlatovláska. No, zlatovláska, no. Zlatovláska. A dáme si taky to. Providět. To bude židák obecný. Co rád skáče na ženský. Jo, takhle. Ne, počkej. Si pádu rastrohu si ne. Si pádu na víka, na rastrohu si piklíka, no. Tak, a takhle. Next. To si monokla. Dobré. Ano, super monokl. Next. A kukadla mu dáme. Díváme. Tak je to poradno. A dáme mu je... no. Ano. Next. Komplet. Komplet. Myšinko. Super. A jdeme na to. OK, takže jdeme. Jak se to vládá MSA, jdeme. OK, máme tady... co to je? Jak se to dělá? Jo, takhle. Aha, tak jdeme si take out. A jdeme. 50 korun. Jej, jsem. Pardon, že se mi to trošičku ovládá hůř, já to nevím ani. Ovládat. To je zamčlené. Tak, to je výřka. Kukala, musím vysrat. Musím to pozvat mačka. Tak. Já se vysrám. Tady máme.
Take out. Počkej, tady je Old Spawn. To je no, počkej, to je zbraň? Jo, to je zbraň. To je zbraň? Ano. Take out. Je ta tyč. Aha. Jako oni těkají zpátky. A tady asi. Jo. Jinak zdravím Tomáše, Webera. On to furt chtěl. Toto video je pro něj. Snad se mu bude líbit. A snad mi se to i poděkuje jednomu. Tak. A jdeme. Počkej, co je to? To nedá nějak nejít. Čau, mama, čau, tato. Čau, teďko. Go on outside, sweetie. Sweetie. To jsem sweetie, ty. Sweedo. Chyba. Tady je work. To je taky nějaká zbraň. Nějaká vybička. Jo. Počkejte, vezmu ty. Ale to tam píše. No to tak. Pardon, ale... Mustáž. Jak se mi to... To je mustáž. To je... Kebule moje babičky. Čipsy. Dáme čipsy. Jsou vždycky zdraví pro moře. Mám ji prej za otcem. It Ahoj. wasn't a request, it was a command. Now get out there and make some friends. No, to mám Čau. Jdeme tam. Jdeme ven. Přes presio. Co to je? Inventory. Inventář. Jo, je inventář. Jak se dává mapa? Ne? Ano. Yes. Takže máme jít ke stromu. Close. Dobře. Můžeme zmlátit i toho tak. Se rozhodí na 1000 kousků. To. A jo. You shall die by my warhammer, Crowell. I banished thee to the forest realm. That way I banished you first. Aha! You can't hold out much longer. Help! Somebody! I can't hold out much longer. Help! Pardon? Ow! Ow! Ouch! Sorry. Hey, no fair. That's cheating. I'm gonna tell my mom. Thanks, kid. I didn't realize he had a health potion. But my name is Butters the Merciful. I'm a paladin. I live right next door to you. We should be friends. Nemáme čas, musíme to stihnout všechno. Tak to všechno asi nedáme. Nebo asi... Jo, friend, malý frienda. Mandy dis frienda. Já bych si to položil na stůl. Počkej, momento. Jo, já si posunu. Tak. Ty vole. Co je? Lidi, já to střihnu. Tak jo, lidi, já jsem tady. S Lukášem. Já jsem hod vysypal. Co to je, odrobinky. Posílali jsme to úplně použít, takže... Jo, tam jsme se Now nachodili. that we're friends, you should speak with the Wizard King. He's been talking about your arrival. The wizard lives this way, in the greenhouse, over there. Hey, where are you from? Where'd you live before moving here? Počkej, shiftem Did that běhám. go? Jsme u Cartmana doma. Oh, hail the Grand Wizard! No, jdeme dál. Nemáme času. Ano. Počkej. Dobrý. OK. Everybody. Jdeme. Oh, who's your new friend, Eric? Shut up, Mom. Not. Co to bylo? Já jsem jenom na přehodě. Šala babka. Drubo matko. To něco takového řekl. Welcome to the kingdom of Koopa Keep. Pakík. Kupkík. Ukaž. You may have heard of my deeds at the Battle of Stark's Pod. My loyalty is as incurable as my diabetes.
Tam je Kenny, tady je Kenny.